Mistře, víme, že správně mluvíš a učíš. A nestraníš nikomu z lidí, nýbrž učíš cestě boží podle pravdy. Řekni, je to proti našemu zákonu platit daň římskému císaři, nebo ne? Dej pozor, chce tě nachytat! Podejte mi peníz. Čí je ten obraz a to jméno? Císaře! Dávejte tedy císaři, co je císařovo. A co je božího, dávejte Bohu. Ano, správně! Už to ona odpoví! Dobře, to je správné.